Takže vítajte u nového videa, kde si vyrobíme dělo z syrek. A tak se na to dívejte. Nůžky, alobal, špejly, zapalovač, syrky ještě budete potřebovat a ještě budete potřebovat papír. Tak jdeme na to. Jako první si ustřihneme kousek alobalu. Třeba takovýhle kousek. Pak si vezmeme špejlí a dáme si to takto. Tak, takhle si to namotáte a pak si to vyděláte. A pak jeden kousek a pak tady to takto zaděláte. Takhle. To má být zadělané. Ještě ustřihnu tady. Takže dámy a pánové, tohle jsem udělal úplně spíčeně. To můžeme úplně skrčit a udělat. A já to teď střihnu, než udělám nové. A dobře. Tak. Střih. Tak. A mám to. A lehce můžete, tak si to tady, klidně, já jsem si to tady zalepil izolepou, aby se to neudělávalo. Tak to si tam vy také klidně můžete udělat. Tak. A pak si to opatrně vzděláte z toho. Tak. A jeden konec si teda zaděláte. Tak. A musí tam být v tomto díra, to musí být. Normálně díra. A teď si vezmete ten papír. Aha. Teda, můžete buď nůžkama, anebo nožem. Ty syrky, tak to ostruhat tam. Tak můžete to buď těma nůžkama, anebo tím nožem.
tak tuto hlavičku tak ostruhat. Ale já to udělám nožem, je to lepší, tak až to budu mít, tak vám to, já teď dám střih, až to budu mít, tak to zase pustím. Co mám? Nastruhal jsem si nějakých 9 sirek a když tam budete mě, nevím, jestli to vidíte, tak je to dřívko tam, nebo co to je, tady toto, tak to vůbec nevadí, je to úplně jedno, stejně se to pak zapálí. Takže a to musíte jenom ty hlavičky tak oškrabat z toho, tu síru, nebo co to tam je za chemikáliu. A pak si to střepete takto. A jak si to dáte na jednu hromadu. Tak, už to mám. A teď si to přehnete, ten papír. A pak tam si to našaháte, kde to máte. A pak to zase tím nožem, nebo nůžka má, to ještě porozbíjáte. Tak. Já to zase střihnu a až to budu mít, tak to zase pustím. Tak střihnu. To musí být nasykané, nebo jak to řeknu? Nabouchané, úplně když na prach. A pak si vezmete toto a nějak to tam vysypete. Do píči. Tak já to asi střihnu. Takže se mi to vysypalo celé. Mám to celé gatě. Tak mě na piču. A pak si vezmete ještě ten špajdlík a nějak tolik si možná zlomíte. Tak, máme to zlomené a jdeme to vyzkoušet. A ještě, vemte si sebou ten špajdlík. Takže už to tu. A především se vám omlouvám za to, že třeba může tady projet auto, že jsou na ulici. Tak může tady projet auto nebo traktor nebo něco. Bydlíme na vesnici. Tak, omlouvám. A nevím, jestli se vůbec půjde zapálit, protože fouká větr. A hrozně teda. Takže jdeme na to. Vezměte si toto a pak to mám všechno v kapsi. A ještě jak tam dáte ty sýrky rozdrtěné, tak to ten špajdlem tam dáte a musíte to takhle udusat. Tam. Třeba teď jede auto zrovna. Tam už to máme dusené. Teď tam dáme ten kousek špajdlu, co jsme si ulomili. Hodíme ho tam. A taky udusáme. Tak. A jdeme na to. Ale nevím,
Nechci to vy vůbec vidíte. Počkejte. Ale asi jo. Počkejte. Víte co? Jo to. Takhle. Takhle dán. Jdeme teda na to. Tak a jdeme na to. Vidíte to? Jo. Teď zase začal foukat vítr. Ale teď hrozně, jako by to bylo naschvál, jo. To není normální toto. Pane Kriste. Kriste Nazarecký. Jen tam někde děcka vlákají. Tak už přestala. Jdeme. Je hrozné toto. Mě to nejde zapálit. Tak. Víte, nemůžu to natočit. Nevím, jak to vůbec vidíte, protože já to natočím na tabletu. To je hrozné toto. A už. Ty vole. Doufám, že to teď neodletí. Já to asi jdu natočit do sklepa. Tak si uvidíme za chvíli ve sklepě. Tak. Už jsem ve sklepě a jdeme na to. Vy to zase nevidíte. Počkejte. Tak. Ještě něco. Tak, jdeme na to. Vidíte, vystřelilo to, takže